Vítáme u našeho nového videa, já jsem Péťa a já Láďa. A dnešní video budou takové ty kuličky, to strašně to in. Crystal soy. Crystal soy. Máme jenom růžové. A to co vypadá to? Drahá modré. Máme tu i mističku. Ale my nemáme nůžky. No co? Co udělalo? Zubano. Dobrý. Tak lidi, takhle to vypadá, já to takhle otevřu. Wow, cože? To se bojím. Máme i misku. Ty to vysypeme. Co je korálka? Lidi. Jako nevíme, jestli tady to někdo točil, prostě na naší scéně. Asi ne. Takhle to o to lepí hodně. Kecáš. Takhle to vypadá jedna. A to jako rychle. A teďka ukážu. A my si do toho půjdeme dát vodu a ozve se, jestli to nějak roste před očima. Tak to vypadá, počka to. Vidím, to bylo úplně malinký. Počka to vyfotím. Já to vyfotím. Cítím, to bylo mědý, tak, pidím. Tak, takhle to vypadá, ty modré. Cítím, to bylo asi to kyslivé, ale takhle z blízky vypadají pak takovou mojí barvu. Počkej, jenom jsem ukázat tu barvu. Vypadají takto i barvně. Takhle to vypadají, ty růžové. Ty máš nějakou... Ty jsi šáhnu. A tam to dáme trošku vody, aby se to pak... A třeba zítra budou ještě větší. To není... A chceme si koupit další, to čekajte další videjko. A tady si kam dáme, musíme to dělat. Já se usmíchám. Ty to udělám já. Já se to udělám. Tak ukončíme video, ukončí video. Čau. Tak řekni. Tak, my se vám začneme u našeho nového videa. A pro dnešní video by to bylo vše. Dejte like, odběr a sdílejte nás. A sdílejte. A čau. Čau. Baby.